perlíčky. A jak jste viděli, krátký úvod, jo? Teď to video bude hlavně o řezání, o hoblování a o lepení, jo? Ale takže pro začátek jsem si nařezal futírka na 5 oken. Jo, a jsou to vlastně už paletových oken, je to ten prostředek, ten široký prostředek kolem dokola. Jo, to je ten základ. No. Plus něco šlo jakoby ne na okna. To je tamhle, to je na včelí úlí, takže to se vyřeže na včelí úlí. Na paletka plus se k tomu ještě přidá. A tohleto, to se něco se vyřeže na včelí úlí a něco se vyřeže na okna. Protože teďka se bude chystat zase na rám, jo, ale bude to jakoby ten úplně ten venek, jo, to když přijdete k tomu špaletovému oknu zvenku, tak první, co uvidíte, tak je vlastně takový rámeček. Jo, tak teď se bude chystat ten rámeček plus takový menší rámeček jakoby zevnitř, jo, do baráku. No, to už bude teďka z menších kousků. Tohle jsou ty největší kuse a to se lepit nebude, to je vlastně, to vychází tak, jak to je. Akorát se tomu ještě zhobluje a obrousí, že jo, takové ty věci. No a teďka budeme řezat laťky, ty se budou hoblovat a lepit. No a pak se z nich vlastně udělají ty rámečky, co potřebujeme. No, takže já jdu řezat. Lidičky, ono je to takový těžký vysvětlovat, jo, s týma futírkama. Já vám to tady takhle ukážu. Jo. Teďka jsme udělali tohleto, jo, nařezali, a teďka budeme řezat tenhle ten venkovní a tenhle ten vnitřní. S tím, že ten vnitřní bude zhruba tak, jak je, nějaký 4,5 × 4,5 cm. A tenhle ten bude větší, jo? Ten bude 10 × 4,5, jo? On bude daleko, daleko delší a ještě bude trošičku přičnívat semka. To tak musím udělat kvůli vlastně tomu baráku, co tam máme na chalupě, tak to tam máme takový nějaký divný, tak aby mi to tam tak nějak sedlo. Tak musím udělat vlastně tenhle ten delší a tady ho ještě trošičku povystrčím ven. Jo. No a takže to je tak nějak asi jasný a my teďka jdeme řezat, nebo spíš jdu řezat, no. Máme nalepeno. Ale trvalo mi to asi
dva dny lepení, jo, vždycky nalepíte, že jo, za 3/4 hodiny vydáte, dáte další, takže dva dny, no a máme to všechno, jo, takže tady jsou křídla odsaď dolů, to jsou křídla na jedno sklo, odsaď, odsaď, jo, takhle, o tohleto, odsaď, tak to budou křídla na to dvojsklo vakuový, jo, a tady už jsou rámy oken, jo. Takže tohle je ten vnitřní rámeček, jo, ten je ne, tak tady toto a tady také trošku dole. Pak je ten prostřední rámeček, to bude tohleto. A tohleto vlastně je takhle odsaď skoro celý, nebo takhle odsaď, jo, zhruba, tak to je ten venkovní rámeček. No a to je taky ten venkovní rámeček, tady ty silny, ještě jsem zapomněl. No. Tohle to jsou jenom nějaký výstuhy a tady jsou taky ještě 3 výstuhy v tom. No a my teďka, nebo já, protože Verča tady není, tak je tady na srovnávačku a musím to všechno srovnat, protože oni některý jsou v tom lepení, tak se mírně prohlí, ale to jenom jsem tam nějakej. A jak je to slepený, tak to potřebuju srovnat. Jo. Takže srovnám jednu stranu a srovnám druhou stranu, udělám si tady pravý úhel, pak už to půjde normálně na protah a nadělej se z toho hranolky vlastně, co budeme potřebovat. Takže já jdu srovnávat. To bude asi na dlouho. Takže, první kousek, jo? Jedna strana srovnaná, druhá strana srovnaná, pravý úhel. No. Teďka to dám na kozičky zase, bokem. A hlavně si to musím vždycky křížkem poznačit, abych věděl, která je srovnaná. Že tadle s touhle není v pravém úhlu pravděpodobně. Jo, za to tadle s touhle v pravém úhlu je. No. A tady na to srovnávání tak používám tu vodičku. Jo. Na to srovnávání je to, nebo když to tam jakoby tlačíte ručo, tak je to dobrý, no, ale do hoblovek to moc, nebo do frézy to moc nepoužívám.
bylo. Ale pro vás to bylo asi minutka, možná půl minutka. Mně to tady trvalo 2 hodiny a pár minut. Nevím úplně přesně, že ještě musím chodit přikládat. Takže to by bylo. A teďka ještě mi zbývá tohleto. No, takže to taky musím teďka projít, kontrolovat, jestli je to takhle rovný a srovnat ty plochy. No a pak můžeme jít na protáh a udělat z toho všechno, ze všeho pěkný ranolky. Tak lidičky, po nějaký době zase, mám to nahodlovaný, všechno jsem to zprotahoval na rozměry, co potřebuju. Takže 45 x 45, do toho se bude dělat polodrážka 23 na 13. Tohle jsou jakoby ty svislí výstuhy, nebo já bych to nazval, mezi křídly, jo. Venkovní a vnitřní. Venkovní je větší, aby vlastně ty křídla tak jakoby zapadaly do sebe. Jo. To si pak ukážeme na rámech, až to bude složený. A do toho se bude dělat polodrážka z jedné strany a z druhé strany a ta bude 30 krát 12 mm a tady bude taky z obou stran polodrážka a ta bude 22 krát 12, jo? Na obou stranách. No a pojďme se ještě na další. Tohle jsou ty venkovní rámečky, jsou ty velký. Do těch se do všech bude dělat polodrážka jenom na jedné straně 30 na 12. A tady to, tu stop pod tím, to už jsou vlastně křídla těch oken. No, takže do těch se pak bude dělat vlastně polodrážka, ten falc 30 na 12 a do těch malých se bude dělat 22 na 12. No, jelikož to máme teďka všechno nachystaný, takže se přesuneme na frézu. Budeme frézovat. Prvně uděláme tyhle ty, protože oni mají být 16 a jsou teďka ale 16 a 3 mm a já ještě vlastně potřebuju jednu stranu srovnat, protože to je jenom uřízli na pile. Jo? A kdybych to dělal na protahovačce, tak ono je to vysoký, tak už je to takový docela vachrbatý a může se stát, že mi to zmrší úhel, jo? Že nebude pravý úhel. A tak já to udělám tady na frézi, už mám nachystaný. A mám mi to všechno prožené na stejnou míru, s tím, že vlastně ten podavač je nastavený tak, aby to netlačil jakoby do toho, do frézy, no, do toho nástavce, co tam je, ale aby to tlačil na tu lištu, takže ono to pojede podél ty lišty a udělá mi to všechno stejně široký. No. Já když se tak na to podívám, tak už teďka vím, že ten vrchní je širší jak ten spodní. No, 3 mm. Takže jdu na to.
Takže první část máme nahoblovanou. Jo? Tohle je vlastně ten profil toho venkovního. Do toho vlastně budou zapadat dvě křídla a prostřed budou ještě panty. Jo? Takže jedno křídlo se také dobře a to druhé křídlo bude vlastně přidělané na to a bude se jakoby takhle otvírat. Jo? To je ten vnitřní. No, teď budeme dělat ten venkovní, ale ten venkovní má větší polodrážku. Teď je to 22 a já potřebuju, aby to bylo 30. Takže teď budu dělat ty venkovní. No, tady je to druhý, jo, co jsem frézoval teďka, to se vlastně dá takhle. No, a tady vám vznikne ta polodrážka těch 22 x 12 mm, co je potřeba. A do toho vlastně budou ty křídla zapadat. No a teďka budeme frézovat tady dozadu ještě vlastně takhle jeden. To vám pak ještě ukážu. A ten bude větší teda daleko než tohle a bude mít i jinou polodrážku. Zatím je to, co bylo potřeba, všechno nachystané. No a tady jsem, já už jsem to teda nenatáčel, všechno, co jsem to drážkoval, je prostě furt dokola. A tady je, jak to bude vypadat zhruba, jo? Tady bude první křídlo, ty polodrážce, jo? A tady bude druhý křídlo. Tím, že to křídlo půjde, ještě bude přesahat tady na to. Jo. A tady bude taky, že ho přičnívat asi někam sem. No a tohle je spodní strana. Jo. Spodní a vrchní strana bude mít takovýhle malý přesah. Jo. Když to křídlo otevřete, tak tady budou takový ty dorazí. Jo. Se to zacvakne a to křídlo už nejde zavřít, musíte to odjistit. No a tyhle ty velký, ty budou na bokách. Jo? Protože tady musí být daleko víc místa, aby se tam dali našroubovat panty. Jo? Teďka tam není místo na panty prostě. No, takže proto jsou takový velký. No, to je vše pro tohle video. A v dalším videu budeme kompletovat rámy. Takže budeme brousit, budeme temelit něco a i budeme dávat výspravky, takže když je tam nějaký smolník, tak tam dáme lodičku, nějaký suk škaredý, dáme tam nový souček a zkompletujeme si ty rámy. Tak jo, takže u dalšího videa. Ahoj.